Paťo, Paťo, hej! Dobře.
ty spadně nahoru. Ajde.
AJ. Thank you.
Jo, před tebou, leva. No, restoj, měla restoj. Dva záda, jo? Dva záda, ne? Thank you.
Thank you.
sám, syn, nemáš čas! Jsi sám, tu záda! Tady, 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 tady
Oh!
Oh, no.
Takže nejspíš 10:0. Paráda. Hej, žena, nemusíš jako být zase naprůj přednám. Paráda, kluci. Dobrý den, paráda. Paráda. Dobrý. Paráda. Dobrý to bylo, paráda.